Inkvizice. Část první. Jedno z nejtemnějších a nejbrutálnějších období v dějinách křesťanství je bezesporu inkvizice. Jako ve všech oborech lidské činnosti, i v dohlížení na čistotu víry, se občas vyskytnou šílenci, spíše však lidské zrůdy, které dokáží i z původně dobré myšlenky vytvořit cosi obludného, Až nemyslitelného, že by i podobné hnusné věci dokázal dělat člověk. Jako věčné memento se táhnou dějiny inkvizice především katolickou církví. Neboť to byla právě katolická církev, která rozpoutala ve středověku neuvěřitelnou a nelidskou honbu na člověka jako živého tvora a podle té samé katolické víry nad tvora Božího. Inkvizice. Samo toto slovo pochází jako většina názvu lidské činnosti z latinského slova inquisitio, což znamenalo v překladu zjišťovat. Inkvizice byla právní instituce katolické církve, ale především španělských a portugalských panovníků, když vememe v potaz i světské vládce, která se měla vypořádat s herezí, tedy kacístvím. Inkvizice však také měla označovat, i samotné vyšetřování v otázkách víry a mravů, které vykonávala příslušná církevní autorita, tedy biskup, který tím pověřil jinou osobu, což byl inkvizitor. Později vznikly další inkviziční instituce. Hereze. Toto slovo pochází ze staré řečtiny a znělo původně herézis, což znamená volba, anebo též heren, tedy vybírat. Původní teologický výklad zněl, že si někdo volí nebo vybírá určitý odlišný pohled na víru, který je naprosto odlišný s obecnou vírou dané církve. Hereze se česky označovala jako kacířství. Toto slovo, tedy kacíř, bylo odvozeno ze slova katar a opět podle řeckého slova katáros, Což znamenalo čistý. Katarem se mínil příslušník francouzského středověkého náboženského hnutí. Jehož stoupenci měli odlišný výklad Bible a byli nakonec vyvražděni křívo, křížovými výpravami počátkem 13. století. Oba pojmy, tedy jak hereze, tak i kacírství, se používají především ve vztahu ke středověkým herezím, tedy odlišným náboženským pohledům na výklad Bible. Vznik středověké inkvizice byl zaviněn souběhem dvou závažných okolností. V první řadě to byl rostoucí vliv heretických hnutí, zvláště pak Katarů. Ti se objevili ve 14. 40. letech 12. století a dále to byli valdenští. Ti se objevili o něco později. V 70. letech také 12. století. Ale také vlivem některých členů Beghardů a Bekiní. A jelikož i dnes jen velmi málo lidí zná význam těchto názvů, pokud je vůbec znají, je potřeba si je vysvětlit. Katarové, jinak se jim též říkalo albigenští, byli členové velkého středověkého křesťanského proudu na západě, které ovšem mělo nadregionální charakter. Stále více, se, více lidí se k ním přidávalo. Hnutí Katarů, tedy čistých lidí, vzniklo u města Alby v oblasti Languedoku v dnešní Jižní Francii. Náboženské učení, které hlásali Kataři neboli albigenští, dnes neznáme v jeho celé úplnosti, protože většina vlastní katarské literatury či článků a spisků byla zničena záměrně a dochovaly se jen zlomky, které jakousi šťastnou náhodou unikly systematickému ničení katolickou církví a především inkvizicí. Kataři vyznávali, podle o nich zlomků jejich věrouky, naprosto doslovně Bibli. Odmítali vše, co bylo následkem sexuálního spojení, a odmítali i manželství. Jeden z vrcholných katarských představitelů, Vilém Belibasta, Prohlásil, jak vyplývá z inkvizičního protokolu větu, která výstižně ilustruje postoj Kataru k životu. Řekl tehdy: Duše mužů a žen jsou stejné a bez rozdílu. Celý rozdíl mezi mužem a ženou spočívá jen v jejím těle, jež učinil Satan. Zkrátka, Kataři odmítali normální lidský život život muže ve spojení se ženou, aby se zachoval rod narozením potomkům a celé se věnovali víceméně blouzivým myšlenkám o slaté čistotě. Tím ale zásadně rozporovali učení Bible, které naopak svazek muže a ženy za účelem plození potomků k zachování lidstva podporovala. Co však katolické církvi nejvíce vadilo, bylo to, že kataři naprosto odmítali katolickou liturgii, prakticky nadvládu kněží a odmítali navštivovat kostely. Zároveň poukazovali na rozdíl od jejich kázání, tedy pravověrných katolických kněží a vlastním způsobem života. Byli první, kteří tvrdili, že katolický klérus káže vodu a sám pije víno. Není proto divu, že mocná církev se rozhodla vyhladit katary z povrchu zemského aby nepřišla o své výsadní nadřazené postavení a tím pádem o veliké příjmy z desátků, které kataři mimo jiné též velice kritizovali. Oni žili ve opravdu velké chudobě. Podobně byli pronásledováni i heretici označující se jako valdenští. I toto reformní náboženské středověké hnutí, založené bohatým lionským obchodníkem Petrem Valdézem, který se rozhodl vzdát se svého veškerého majetku ve prospěch kudého apoštolského života. Petr Valdés se poté objevil na třetím lateránském koncilu, který se konal v roku 1179 v Římě, kde pro sebe požadoval povolení ke kázání lidu. A zde se podklady rozcházejí. Zatímco podle pozdější inkvizice Valdés povolení neobdržel a přesto proti katolické církvi kázal, Jiné prameny uvádějí, že povolení kázat veřejně od papeže Alexandra III. dostal, ale pouze ústně při osobním setkání, nikoli ve písemné formě. Každopádně jeho příznivci, kterým se taktéž nelíbilo odírání mnohdy velmi rozmařile žijícími kněžími, byli o něco později valdenští stejně pro, pro následování jak, jak inkvizicí. Ale tak i rytířstvem při křížových výpravách proti heretikům. Dalším hnutím, kvůli němuž také vznikla inkvizice, bylo hnutí Beghardů. V ženské formě se přízivkyním říkalo Bekině. Toto hnutí vzniklo také ve 13. století, ale nikoli ve Francii, jenomže, ale především na území dnešní Belgie. Toto hnutí nehlásalo, naproti nic proti katolické církvi, naprosto nic proti katolické církvi. Její nepřízeň si však vysloužilo tím, že zakládali nepovolené řehole mimo instituce církve. Žili jako řeholníci, ovšem aniž by někdy složili nějaký řeholní slib a dokonce zakládali budovy svého konventu a pro řeholnice, tedy bekyně, zakládali takzvané bekináže, tedy jakési kláštery pro bekyně. Jenom proto byli členové a členky tohoto hnutí pro následování inkvizicí, která i kvůli ním vlastně vznikla. Církev totiž viděla v těchto hnutích a bylo jich mnohem více, ovšem tato jmenovaná hnutí byla nejvýznamnější. Ohrožení křesťanského učení, ale hlavně ohrožení své vlastní autory. A právě v této době byl učiněn velký objev byly nalezeny svitky s kompletním zněním římského práva. A to herezi už tehdy za starého Říma trestalo jako jeden z nejvážnějších kriminálních zločinů a tím prakticky římské právo nabídlo středověkým elitám praktické řešení, jak se s novými herezemi vypořádat. Starý římané znali herezi také, Byť se jednalo například jen o neuznání některého z mnoha bohů, nebo rouhání se proti ním, nebo některému z nich. Musíme být na mysli, že staří Římané byli z hlediska křesťanské věrouky pohani. Proto byla především katolická církev později velmi razantně i proti renesanci. Starořímské právo a jeho pojetí heretika podpořil i vlivný středověký myslitel Tomáš Akvinský, když ve svých spisech srovnával kacíře s vrahy. Psal, že vrah na rozdíl od kacíře zabíjí pouze tělo, tedy zbavuje druhé lidi pouze pozemského života, který stejně jednou musí skončit. Za to kacíř však svými svody a řečmi zabíjí duši. A vede tak druhé do věčného zatracení. Podle této své logiky Tomáš Akinský nenalézal důvod, proč by se s kacířem, tedy s vrahem duše, mělo nakládat mírněji nežli s vrahem pouhého těla. A tak vzniká myšlenka na založení instituce, která by dohlížela na mravní život dle tehdejšího výkladu Bible a evangelií pevnost katolické víry ale i na zjišťování, vyšetření a potrestání vrahů duše, tedy kacířů. Vznikla inkvizice. A vzniklo hned několik druhů inkvizice. Všechny druhy inkvizice byly decentralizované. Jejich výkon příslušel místním církevním hodnostářům na základě směrnic vydávaných papežem avšak mezi jednotlivými institucemi inkvizice neexistoval vztah nadřízenosti a podřízenosti jako v pozdějších dobách, které již řadíme do novověku, tedy nebo počátku novověku, a nikoliv do středověku. A z tohoto důvodu se dělí inkvizice na biskupskou a papežskou. První institucí středověké inkvizice byla ta biskupská. Tu ustanovil ve Veroně roku 1184 bulou ad Abolendam, papež Lucius III. ve spolupráci s nechválně známým císařem Friedrichem Barbarosou. Podle této inkviziční instituce náleželo určit vinu moci duchovní, což tehdy znamenalo vést i výslechy podle útrpného práva a posléze pak předat vyniky k potrestání světskému rameni. praxi to znamenalo, že duchovní vedli výslech, při kterém používali i mučení, Říkalo se tomu torturu, později si řekneme rozdíly mezi světským a inkvizičním mučením, a to až po uznání obžalovaného vinou Hereze, tedy Potom je měli předat k potrestání většinou, a to zase bylo až později, očistému plamenu autodafé, tedy ku pálení, aby tento čin nelidskosti nebyl spojován s katolickou církví, nýbr se světskou spravedlností. Ještě jednou duchovní inkvizitoři, později si řekneme, odkud pocházeli, předali vinu světskému panovníku a tentoho člověka potrestal většinou smrtí, aby se to smrt Skrutá smrt nespojovala právě s církví. Později se to všechno změnilo. To se doslyšíte, uslyšíte ještě. Jednalo se prakticky o jistou formu církevního pokrytectví. Jenomže se potom vyskytl technický problém. Biskupové velmi často nesídlili ve svých diecézích, ale žili i ve vzdálených městech, například v Římě. A svou diecézi jenom občas navštěvovali. A běho, během těchto povětšinou velmi krátkých návštěv Hmm. Nezbývalo biskupům kvůli dalším povinnostem mnoho prostoru pro inkviziční důkladné vyšetřování. Tím pádem pak nebyl samotný inkviziční proces příliš efektivní. Lze říci, že v té době se za prvé konalo vyšetřování torturou, při jejím šmušení se přiznali ke kacíství i naprosto neviní lidé a tudíž nebylo vydáváno mnoho rozsudků smrti upálením, tedy církev ani nedědila polovinu majetku vyníka. To vše bylo, přišlo až později. Tu druhou polovinu pak dostával král. A zde byl ještě jeden problém. Podle zmiňované buly papeže Lucia III. bylo povinnosti sdělit obviněnému předem jméno žalobce v mnoha případech tedy udavače, ještě před započetím inkvizičního vyšetřování, což samozřejmě vedlo ke mstě obviněných ještě před zahájením inkvizičního soudu. Touto zmiňovanou bulou bylo totiž také stanoveno, že žalobce, jinak udavač, obdrží při zjištění viny obžalovaného herezí třetinu majetku odsouzeného právě na úkor církve. Podle této formy biskupské inkvizice však bylo odsouzených velmi málo. Mnoho nižších kněží pověřených inkvizičním vyšetřováním provádělo svůj úkol poctivě. Takže se velmi často zjistilo, že obvinění se ničeho heretického nedopustil a byl obviněn udavačem jenom kvůli zisku z majetku v případě odsouzení a upálení, což mělo za následek onu zmiňovanou mstu vůči udavači. Právě z tohoto důvodu bylo nutné směrnice inkvizice změnit, aby se zvýšila efektivita. Nastoupila tzv. papežská inkvizice. Její počátky jsou spojeny s reformním programem právě jí zminovaného čtvrtého lateránského koncilu v roce 1215. Tento koncil svolal papež Innocent III. Bulou 19. dubna 1213, ale koncil se poprvé sešel až 11. listopadu 1215. Zkrátka, duchovní měli na koncil velice dost času. Katolická církev tento koncil uznává jako 12. ekumenický koncil. Papeš jej svolal na obranu katolické víry na pomoc křižáckým státům v Palestině a také, aby dopomohl církvi k větší svobodě pro vrcholné představitele církve. Na tomto čtvrtém lateránském koncilu papež Inocent, Inocent III. předložil celkem 70 papežských dekretů a koncil je samozřejmě všechny schválil. Několik z nich bylo namířeno právě proti heretikům a byla stanovena formální podoba Procesu proti ním. Tento koncil zároveň stvrdil exkomunikaci Valdenských, proti nímž papež Innocent III. zvlášť tvrdě vystupoval. A není se čemu divit. Vždyť tito příznivci tohoto hnutí se nejen stavěli proti katolickým církevním dogmatům, ale svým požadavkem, aby světská i církevní moc nesměla zasahovat v jejich komunitách, dokonce celých obcích či městech, ale že by si volili, chtěli, sami své představitele a vlády sami sobě. Tím samozřejmě valdenští podkopávali nejen autoritu katolické církve, ale dokonce celého tehdejšího feudálního společenského zřízení. Dnešní myslovi lze říci, že valdenští o mnoho století předběhli dobu a chtěli zavést něco velice podobnému, podobného dnešnímu chápání demokracie, a to nemohl tehdejší svět vůbec připustit. A právě na tomto čtvrtém lateránském koncilu vznikla velmi účinná forma inkvizice. Byla vytvořena, jak jsem ji říkal, takzvaná papežská inkvizice, která byla pověřena výběrem duchovních inkvizičních vyšetřovatelů, dneska je známe pod pojmem inkvizitoři, kteří se řídili stanovenými úkoly. Tedy výslovně se v dekretu papeže uvádělo, že inkvizitor musí odhalovat veškeré, tedy i skryté formy hereze, stíhat kačíře se vší rozhodností, trestat je co možná nejpřísněji, a to včetně jejich sympatizantů, aby se mezi lid roznesl z inkvizice strach a lid byl potom patřičně poslušný. Pak by se také zde, na tomto koncilu, rozhodli jmenovat zvláštní soudce, pověřených pronásledováním kacířů a byl i hned na tomto čtvrtém lateránském koncilu schválen jejich první seznam. Později těchto inkvizitorů přibylo mnohem více. Bohužel ten seznam se nedochoval. Vzhledem k tomu, že biskupové při pronásledování kacířů příliš neuspěli vinou jejich až příliš mírných kněží, koncil potvrdil paperský degred, který říkal, že stíháním kacířů byly pověřeny nové žebravé žářády, které vznikly počátkem 13. století, především Dominikáni a Františkáni. A papež šel ještě dál. Pověřil tímto úkolem, spíše však kontrolou nad ním, papežské legáty a diecézní kléru. Papežský legát to byl jakýsi vysanec papeže a reprezentoval svatý stolec a jeho názory. Legáta papežského ustanoval buď sám papež, a nebo koncil. Pojmem diecézní klérus pak papež předal zprávu nad inkvizitory jednotlivým biskupům. Ti se jim ale do jejich práce příliš nemíchali. Jenomže ani toto opatření ke zvýšení boje proti kacířům k cíli nevedlo. A proto se papež Řehoř IX. rozhodl inkviziční řízení profesionalizovat a proto založil profesionální papežskou inkvizici. Ustanovil, aby se inkvizitory stávali pouze vyškolení k tomuto účelu lidé, kteří obdrželi statut, jako měli soudci, svědčtí, a inkvizitoři se tudíž stali jakýmisi katolickými duchovními soudci se všemi pravomocemi. A také dostali název, jaký pro ně používáme dodnes. Vznikl institut Inquisitora. A hned v roce 1231 byl papežem Řehořem IX. jmenován první papežský inkvizitor, kterým se stal převor dominikánského kláštera v Řezně. Jméno nevíme. Podle papeže Řehoře IX. měl inkvizitor v sobě spojovat funkci duchovního pastýře a zároveň i soudce, a právě proto se stali ideálními právě Dominikáni a o něco později i Františkáni. A proč právě tyto dva řády? Inu, protože kvůli boji proti kacířům byly vlastně založeny oba dva tyto zářády. Tak například řád bratří kazatelů, jak se Dominikáni správně jmenují, založil roku 1215 na základě Augustinovi Řehole španělský kněz Domingo de Guzmán. A proto se jim říká Dominikáni od, na, od jména Dominik, Domingo. Řád schválil papež Honorius III. Poslání Dominikánům. Posláním Dominikánů bylo kázat, obracet na pravou víru a spovídat věřící, ale hlavně působit proti šíření herezí, především katarského učení v Jižní Francii. Druhým vhodným řádem k výkonu inkvizitorů byli františkáni. Řád menších bratří, jak zní původní název tohoto řádu. Ten založil v roce 1209 svatý František Sasizi. Později se tento řád rozvětvil na celkem tři větve. Tou první byli naprosto fanatičtí observanté, pak se objevili kapucínové a minorité. Ovšem, nejlepšími adepty na inkvizitory byli právě ti nejfanecištější, observanté. I oni totiž houževnatě bojovali proti i sebe menšímu náznaku odchýlení se od víry, což i hned nazývali kacířským, byť se o ně fakticky ani nejednalo. A právě příslušníci obou řádu byli pak vyškoleni na inkvizitory a působili vždy tam, kde na dané místo neměli žádné dřívější vazby nikdy nebyl poslán inkvizitor do míst, odkud třeba pocházel, kde se narodil, anebo do míst, kde předtím nějakou dobu třeba i další žil a mohl si tak vytvořit nějaké vazby na určité lidi. To by, dle tehdejších norem, znemožňovalo objektivitu při vyšetřování tak závažného zločinu, jakým bylo kacířství. Poměrně brzy se však ukázalo, bylo to přibližně po deseti letech působení nezávislých inkvizitorů, jak se ve velkém počtu snažili jednotliví inkvizitoři svůj úřad zneužít. A nejednalo se o nic jiného, nežli o peníze. Mnozí inkvizitoři nedělali to všichni, pravda, ale bylo jich dost, jak je popsáno v domových písemných materiálech, obvinovali především movitější měšťany, z nich z nich kynul inkvizitorům větší zisk, a to i když se ničeho kacířského nedopustili. A tak vedení spravedlivého procesu záviselo pouze na charakteru jednotlivého inkvizitora. Tyto zkušenosti se odrazily v ustanoveních synody v Taragoně roku 1242, kde se objevila snaha zabránit excesům inkvizitorů a dát inkvizičním procesům nějaký řád. Ve ve středověku totiž neexistovala inkvizice jako jediná instituce či organizace. Lze říci, že se jednalo o jednotlivých inkvizitorech či jednotlivých inkvizičních tribunálech obsazených souci, z nichž byli někteří dominikáni a jiní františkáni a příslušníci těchto řádů, kteří měli funkci inkvizitora, přistupovali k obviněním a vedením procesu každý řád jinak. A byl zde ještě jeden problém ačkoliv nebyli součástí jedné centrální instituce, přece jenom měli společné znaky. Byli přímými podřízenými papeže, což znamenalo, že nebyli podřízeni a byli výjimuti z běžné biskupské pravomoci a dohledu. Dále pak nemuseli čekat, až bude proti obviněnému zvneseno formální obvinění a mohli začít svých výslechy podle svého uvážení a proti komukoliv. Mnohý se stávalo, a jsou o tom také zápisy, že tam obvinili naprosto nevinného člověka, který nakonec byl popraven jenom kvůli tomu, že ten člověk měl určitý majetek. A často to vedlo opravdu k tomu, že dali příkaz břížícům předvést člověka, který ještě vůbec předtím nikým nebyl obviněn z kacíství. A často se stávalo, že takovýto lidé byli inkvizitorem odsouzeni, upáleni aniž by byli někdy vůbec obviněni. Kontrola inkvizičních procesů veřejností, ale ani vysokým klérem, například bistup, biskupů, nebyla možná, protože všechna inkviziční jednání byla tajná a ven se nesmělo dostat vůbec nic. Hned od počátku inkvizice vystal problém s čarodějnictvím. Projednávala se i otázka trestání lidí, kteří byli z tohoto konání obvinováni. Papež. Alexander IV. hned dvakrát, a to v roce 1258 a poté v roce 1260, zakázal inkvizitorům vést procesy s lidmi, kteří byli podezřelí pouze z čarodějnictví, ale nikoli z Hereze, tedy z toho, kvůli čemu vůbec inkvizice vznikla. Papež tvrdil, zřejmě to byl osvícený člověk, že čarodějnictví neexistuje a je to pouze výmysl a obvinění lidí, kteří se chovají jinak, nežli je obvyklé. <coughs> Papež Alexandr upozorňoval na nebezpečí, že by mohly být z čarodějnictví obvinovány i ženy bylinkářky, které naopak pomáhaly proti nemocem jak lidí, tak i dobytka. A proto nabádal inkvizitory, aby se zabývali pouze herezí, a to ještě zjevnou. Jenomže situace se v tomto problému pomalu začala měnit. V roce 1398 totiž Teologická fakulta Pařížské univerzity odsoudila všechny písemně, odsoudila všechny druhy magie jako pakt s dňáblem, a to i lidové léčitelství přírodními produkty. Páni pařížští teologové očekávali, že se inkvizice zpřísní i na tomto poli. Jenomže papeská kurie na toto sdělení mistrů teologů nějak nereagovala. A tak inkvizitoři dál soudili pouze zjevné kacíře, tedy ty skupiny, o kterých jsem hovořil. V roce 1484 však přišel tragický zvrat. To když papež Innocent VIII vydal bulu Sumis desiderantes affectibus, Kterou fakticky zrušil rozhodnutí papeže Alexandra VI. a nakázal inkvizitorům podnikat přísné a rozhodné kroky proti všem, kteří uctívají dňábla. Touto bulou tak Innocent VI dal prakticky zelenou k masovému pronásledování čarodějnic, které se později stalo tragédií, jakou středověk nepoznal. Vznikly čarodějnické procesy. Byly to nejen církevní, ale i světské trestní jednání, tedy inkviziční soudy, soudní procesy proti čarodějnicím, kouzelníkům a všem, kdož se nějak vymykali běžnému způsobu tehdejšího života. A v těchto procesech se doslova využí, vyžívali inkvizitoři, jak katoličtí, tak dokonce i protestanští, protože i protestantská církev nakonec zřídila své inkvizitory. Tento historický jev, který se nesmazatelně zapsal jako obrovská černá skvrna na štítu křesťanství, trval neuvěřitelně dlouho. Od 15. do 18. století. Badatelé pouze odhadují, že během raně novověkých dějin čarodějnických procesů mezi lety 1450 až 1750 bylo v Evropě, ale i v koloniální Americe, popraveno více než 100 000 lidí, většinou žen. Přičemž na tehdejší puritánskou Ameriku by to by mohlo připadnout až 35 000 obětí, opět většinou žen. Jsou však i historici a badatelé, kteří tvrdí, že obětí červeněnských procesů mohlo být více než půl milionu, spíše však až k milionu obětí. A opět se většinou jednalo o ženy. Strašlivé zjištění. A to není vše. Další statisíce lidí pak bylo z tohoto přečinu vězněno, neuvěřitelným způsobem mučeno, a to i světskými soudy což vedlo k dalším obětem tohoto nesmyslného řádění. Ovšem lidé, kteří zemřeli na následky mučení nebo během mučení, se do řad oběti nepočítali. Tam se počítali pouze odsouzení a popravení jakýmkoliv způsobem. Jenomže pro následování černě, nic vážení, přátelé, nebylo výmyslem až raného středověku a později i raného novověku. Kořeny tohoto pronásledování sahají až hluboko do starověku. Například ve starověkém Babylonu Chamurapiho zákonník stanovil při podezření z čarodejnictví ordál vodou. A jen připomínám, že Chamurapiho zákonník byl pravděpodobně vydán dlouho před rokem 1686 před naším letopočtem. Ordál, někdy se také to nazývalo Ordálie, byl vlastně boží soud. Přistupovalo se k němu, a to již v dobách krále Chamorapyho, při rozhodování soudních procesů, když jiné prostředky selhaly a nebo dokonce chyběly jakékoliv důkazy. O vině či nevině, ale i o nepravdivém svědectví nebo lživé obhajobě obviněného měla rozhodnout zkouška, při níž se očekával zásah nadpřirozených sil. Jinak slovo ordál je původem starogermánské sloho. Slovo. Z něhož se odvodilo současné německé slovo, tedy urteil, urteil, tedy rozsudek. A je také známo, že se i v češtině od tohoto slova odvodil další význam pro rozsudek. Používáme ho dodnes, tedy ortel. Taky původně to bylo od chamorapyho zákonníku Ordál. Nebudu se příliš rozhovorovat o entymologii. Raději se podíváme spolu na to, jak se tyto ordály vykonávaly. Podle Chamorapyho zákonníku se skonala zkouška vodou. Podezřelá osoba se zavázala do pytle a hodila do řeky. Pokud by se podezřeli nějakým způsobem ze zavázaného pytle, dostal a přežil tuto zkoušku, byl prohlášen za nevinného. Pokud se podezřelý utopil, byl čarodějník nebo většinou to byla čarodějnice. Podobnou zkoušku popisují i staroindické višnu smrti, i zde byl výsledek stejný jako u Chamorapyho. Byli však panovníci, kterým se takto provazané procesy hrubě nelíbily. Jedním z prvních byl francouzský král Ludvík Pobožný, mimo jiné sám bojoval v čele Kruciáty v Jeruzalémě, který zkoušku vodu, tedy ordál vodou, zakázal na svém území již v roce 829. Tak to byl jeho syn Pobožný druhý který byl v tom. Tenhle ten tam ještě nebyl. Kruciáty začaly až v okolo roku 1000. A také se tam až do konce středověku ordál ta zkouška vodou neprovozovala. Byla obnovena právě při procesech s čarodějnicemi. V Čechách však byla tato zkouška vodou naprosto odlišná a také je třeba říci, že i nepochopitelná. U nás se podezřelí většinou podezřelá nezašívala do pytle, ale pouze se svázala a hodila do řeky, nebo pokud to byl muž, svázal. Pokud se, a opět podotýkám, že se většinou jednalo o ženy obviněné z štěrodě, takže pokud se svázaná potopila a utopila samozřejmě, znamenalo to, že jí voda milostivě přijala a obviněná nebo obviněný byl nevinný. Pokud však svázaná osoba plula po hladině, byla vyná čarodějnictvím a byla vylovena a upálena. Běžně se však stávalo, že svázaná žena šla rychle pod vodu, ale často byl již připraven muž, jenž uměl plavat, a to bylo ve středověku zácností, který pro nešťastnici skočil a vytáhl ven, aby ji tím zachránil život. I tehdy byla prohlášena za nevinou, i když přežila. U nás byla i další forma zkoušky vodou. Obviněný musel jít přes brod, kde byla řeka abnormálně prudká. Pokud se dostal na druhý břeh, byl nevinný. Pravdou ovšem je, že zapšklí inkvizitoři nechávali odsouzené ke zkoušce vodou přes brod prudké řeky ve vězení až do zimy. A jakmile udeřili silné mrazy, vyvedli obviněného k této zkoušce. Na druhý břeh se tak dostal málo kdo – prudká voda a mráz zapříčinili, že obviněný rychle ztratil si nohou, voda jej smetla a on se utopil. Další z plejády tzv. božích soudů byla zkouška ohněm. Ta se prováděla tak, že podezřelý musel přejít určitou vzdálenost po žhavém uhlí, případně někde jinde zase vzít do ruky rozžhavený kus železa a nebo jej olíznout jazykem. V jiném případě musel obviněný přiložit dva prsty na rozžhavené železo. Pak byly ošetřeny obvázány, ale obvaz byl zapečetěn. Pokud se mu Ána do sedmi dnů zahojila, byl nevinen. Pokud se mu nezahojila, byl vinen čarodějnictvím a byl upálen. Tento způsob byl například použit u nás při procesu s atentátníky na knížete Soběslova I. v roce 1130. A právě z této zkoušky pochází rčení, že dobrého nepálí. Další velmi zajímavou zkouškou byla zkouška polikání. Obviněný musel sníst veliké množství suchého chleba. A pokud se rozkašlal nebo nebyl schopen suchý chleba pozřít, byl vinen černodějnictvím. Samozřejmě se dávalo tak obrovské množství chleba, že ta člověk většinou vůbec nebyl schopen pozřít všechno. Inkozitoři si však pro boží soud vymýšleli někdy až neuvěřitelné zkoušky. Takovou byla například zkouška křížem. Probíhala tak, že obžalovaný se postavil se žalobcem, po se jednalo o udavače, proti sobě a oba dva museli mít co nejvíce rozpažené ruce v rovině s rameny. V některých případech se oběma ruce i zatěžovaly eh, závažím. Vinen byl ten, komu dříve klesla aspoň jedna ruka. Tato zkouška měla i obdobu v tom, že obžalovaní a žalobce, většinou udavač, museli stát proti sobě na malém vyznačeném kruhu, ze kterého nesměli vykročit. A závaží bývalo různě těžké. Je popsáný případ. Že oba zkoušení měli na každé z ospažených rukou přivázané desetikilogramové závaží. Pokud této zkoušce neus, neuspěl udavač, tedy žalující, a neudržel to závaží a pustil tu ruku dřív než ten obviněný, byl většinou odsouzen k bytí a vysoké pokutě. Pokud se to stalo obviněnému, byl uznán za kacíře a čaroděje. Další ďábelskou zkouškou byla zkouška horkou vodou prováděla se buď polikáním vroucí vody, nebo, podobně jako při zkouše ohněm, obžalovaný musel výmout předmět, například prsten z vařící vody. Zvláštní boží zkouška se netýkala inkvizičních procesů, ale spíše urozených lidí. Byla to zkouška soubojem, kde platilo, že vítěz má pravdu. S touto formou božího soudu je vzdáleně zpřízněno i rozhodování válečných vojenských střetnutí. Při tomto božím soudu nebojovala vojska, ta pouze přihlížela ze své strany eventuálního bitevního pole, ale týkala se souboje vojevůdců. Z českých legend vzpomeňme na souboj svatého Václava se s knížetem, který se uskutečnil před zraky obou vojsk. Tyto souboje při božím soudu měly pevně stanovená pravidla. U nás, tedy v českých zemích, zemích se šlechtici směli být mečem, zatímco podaní pouze holemi. Velkou zajímavostí soubojů při božím soudu byl fakt, že v českých zemích se k takovému souboji mohla postavit proti muži, šlechtici i žena, šlechtična. Avšak, aby se vyrovnala větší síla muže, musel v takovémto souboji stát muž až po pás ve vykopané díře anebo v sudu. Souboje o čest neboli boží soudy soubojem se v Evropě konaly až do začátku 20. století. Pravda, to již ale neměli povahu ordálu, tedy božího soudu. Byly to spíše souboje o čest. Podívejme se ještě na to, jak probíhaly boží soudy ve světě, ale jen na několika případech. Tak například v Indii se takové boží soudy, ordály, konaly za pomocí zvířat. Obviněný byl zavřen do místnosti, většinou se jednalo o celu, s hodin, množství mírovatých hadů. Pokud zde přečkal, přečkal určenou dobu, a ta se mohla lišit, aniž byl uštknut, byl nevinen. Na Madagaskaru, ale i na dalších místech Afriky, například v království Buganda, se používala zkouška krokodýly. Obviněný musel přeplavat nádeř z krokodýly a nebo byl krokodýlům předhozen nemusím ani zdůrazňovat, že před každou takovou zkouškou nebyly krokodýlové delší dobu živeni, aby byli patřičně vyhládlí a obviněný pak neměl šanci přežít. Ale i tady se podvádělo. Je popsán případ ze starého Egypta, kdy měl být zkoušce s krokodíly podroben mladík z vysokého rodu, protože byl obviněn z cizoložství s kněžkou jednoho chrámu, On to popíral. Ten mladík přepravil bazén a byl osvobozen z toho naštění znásilnění jedné z těch princezen kněžek. Okamžitě pak ale na radu svého otce, a to i s ním, ze země utekl kasiřanům. A ten otec moc dobře věděl, proč tak rychle utíkali. Pár dní před zkouškou nakrmil tajně krokodýly otráveným masem takže krokodýlové umírali pomaleji aby byl vidět v bazénu jejich pohyb. Ale je jim působil tak velké bolesti, že na nějaké žrádlo v podobě plavajícího mladíka už neměli pražádnou chuť. A za nedlouho po útěku se potom zjistilo, že všech šest chovaných krokodýlů v tom bazénu zemřelo. Minu, podvody byly všude, jsou a budou. V Africe byl též prováděn boží soud i jedem. Dělo se tak velice často v Dahomé nebo Kongu či v království Lozy nebo na Madagaskaru v království Imerina. Zkouška spočívala v tom, že obviněný musel spolikat jedovatá semena. Pokud je včas vyzvracel, byl nevinen. Pokud se mu je vyzvrátit nepodařilo, byl vinen a zemřel na otravu. V případě nehrdelních zločinů, například krádeže, loupeže, znásilnění a podobně, byl při této zkoušce nahrazen obviněný člověk zvířetem, ale také mluvící věcí, tedy otrokem. Byl jim podán, podán jed. Když zvíře nebo také otrok na jed zemřel, byl viník potrestán pokutou a nebo vyhnanstvím. O podobném božím soudu se ale již hovoří v Bibli. Tam se uvádí, že těhodná žena podezřelá, že otěhotněla z nevěry, musí vypít větší množství hořké vody. Pokud nepotratila, byla nevinná. Někdy byl a jako ordál, tedy boží soud, používána přísaha. Pokud by přísahající lhal, Bůh nebo i jiné božstvo, to podle toho, kde se to dělo, by jistě zasál při křivé přísaze a křivo přísezníka by potrestal. Ačkoliv přísahu jako ordál výslovně zakazuje nový zákon, užívala se do nedávné doby a v občanské podobě se prakticky užívá do dnes. Ovšem dávno se již nejedná o ordál, tedy boží soud. Poslední typ božího soudu, který se používal i v českých zemích, byl ordál těla oběti. V té době panovala víra, že tělo oběti dokáže nějakým způsobem odhalit vraha, například tím, že v jeho přítomnosti začne krvácet. Dělo se to tak, že obvinění byli jeden po druhém přiváděni k tělu, a pokud v přítomnosti některého z nich, začaly rány zavražděného krvácet, byl obviněný označen za vraha, což se téměř stoprocentně znamenalo, znamenalo trest smrti. Tento typ ordálu se v českých zemích, ale i jinde v Evropě, užíval až do, šest, do konce 16. a začátku 17. století. To, když lékařská věda a znalosti pokročili tak daleko, že tento způsob božího soudu ordálu Lékaři označili jako nesmyslný. Tak tolik k tomu, jakým způsobem se zjišťovalo, když byl obviněný tak tvrdošíný, že dokázal vydržet mnohdy až na lidská mučení, a inkvizitor se chtěl ujistit, že je opravdu vinen, tedy boží soud. Když jsme si řekli, že čarodějnictví postavil mimo zákon jeden z prvních zákonodárců lidských dějin, král Hamorapy. My všem víme, že nebyl nejstarší tento zákonník. O více než 200 let před vznikem chamorapího zákonníku existoval jiný, ale to do toho cyklu nepatří, to už jsem tady jednou říkal v jiném cyklu. Teď hovořím o čarodějnictví, které se významnou měrou podílelo na konání inkvizice. Jenomže pro následování čarodějnictví nebylo v nových dějinách nic nového. Z archeologických dokladů víme, že především čarodějnice prodásledovali také staří Asiřané, Chetité, Peršané či staří Indové. Ti dokonce věřili, že mohou létat, což ostatně i další národy. Ale že také čarodějnice dokáže posednout mrtvoli. To znamená, že se z těch mrtvou stanou nestvůry, které zabíjejí lidi. Když jsem v cyklu o otroctví hovořil o starozákonných židech, Zmiňoval jsem se i o knihách Mojí žíše, a tam se pojednává též o čarodějnicích. V knize Exodus se například píše zásada Čarodějnici nenecháš naživu. Trestem za čarodějnictví pak bylo ukamenování nebo naražení na kůl. A jsme u základu dnešního moderního práva, u římského práva. Tam existovala možnost potrestat osobu provozující čarodějnictví, latinsky se to řekne malificium, a trest tam byl uveden jediný. Oheň. Pokud bych nyní pokračoval ve stejném stylu, velice brzy bych se dostal k tomu nejhoršímu, co se za inkvizice dělo k čarodějnickým procesům, ale k ním se ještě později dostanu a podrobně. Nyní bych se vrátil do dějepisu, tedy k popisu vývinu instituce inkvizice. Z dosávadního vyprávění jasně vyplynulo, že instituce inkvizice vznikla v okolí papežů, tedy v dnešní Itálii. Jenomže jak zní známá poučka, že svinstvo se šíří rychle, zatímco dobrá věc se téměř nešíří, od 13. století se inkvizice začala šířit na sever Evropy do Německa a Skandinávie. Musím však říci, že v severní Evropě nebývala inkvizice zdaleka tak přísná jako na jihu. A ve Skandinávii neměla prakticky žádný vliv, a inkvizitoři tam měli sakra tvrdý chleba, protože je nikdo nechtěl ani upitovat, a to ani v hostinci, a natož, aby jim někdo poskytl potravu, nebo udal někdo někoho jiného. Taky proto se tam inkvizitoři vůbec nehrnuli. A jak to bylo možné, když byli do Skandinávie posláni, tak to bylo zatrest. Z těchto studených a k inkvizici, inkvizici nepřátelských zemí utíkali, až jim zapatami hořelo. No, a co bylo zajímavé, do Anglie. Inkvizice nepronikla vůbec. Nikdy tam tato instituce nebyla ani zřízena, ale ona se inkvizice zpočátku špatně uchytávala i tam, kde později začalo doslova inkviziční šílenství, na Pirnejském polostrově. Tam totiž byla ve středověku inkvizice ustanovena pouze v Aragonském království. To ovšem ale bylo jedním z hlavních center katarského hnutí. Papež Řehoř 9. jmenoval první inkvizitory pro Katalánsko již roku 1238. Naproti tomu Kastýlii ani Portugalsko středověká inkvizice nezasáhla. První inkvizitory v Kastýlii jmenoval až kastilský král Jindřich IV. v roce 1462 a bylo to jmenováno nikoli v papežem nebo jinými církevními hospodářství, hospodnostáři, ale právě světským panovníkem. V této době, tedy podle historického řazení epoch, napravu no, v novověku, rodící se inkvizice ve Španělsku, která se později stala nejhrůznější inkvizicí v Evropě, nevznikla jednoznačně jako nástroj potírající herezi, spíše byla výrazem mohutně sílícího antisemitismu na Iberském poloostrově. Inkvizice tam zpočátku neskoumala všechny případy Hereze či odchýlení se od přísně katolické víry, ale zkoumala kacíství z několika pohledů. A to zase nejednalo jen o jakýsi přečin proti světskému řádu spíše nežli trestný čin proti katolické víře. Spíše se tam trestaly ty, ty, řekl bych, přečiny proti tomu světskému řádu. Proto se také v počátcích inkvizice rozlišovali tyto dva případy a většinou pak docházelo ke světským trestům, které však nebyly tak drastické jako později při nejhorším řádění katolické inkvizice, které teprve mělo nastat. V podvědomí většiny z nás je ustáleno, že pro následování kacířů neboli heretiků se týkalo pouze poddanství a nikoli šlechty. Je to proto, že skutečně ve vrcholném období inkvizice se to stalo téměř pravidlem, ale nebývalo tomu tak vždy. Počátkem vzniku instituce inkvizice byla hereze nebezpečná i pro šlechtu. Jako příklad mohu uvést trestnou výpravu proti langedotské šlechtě v roce 1208, kde jedním z důvodů tohoto tažení byla otevřená podpora této šlechty albigenským, o kterých jsem hovořil před chvílí. V té době byl v této oblasti velice neoblíbený papežský legát Pierre de Castelnau, který se snažil omezit vliv šlechty na veřejné záležitosti a přesunout všechny rozhodující pravomoci do rukou právě katolické církve. A jelikož si nepočínal nějak ohleduplně, za pomocí šlechty, v Langedonské šlechty, byl zavražděn. A jelikož se babiš obával, že by příkladu šlechty z tohoto jihofrancouzského kraje mohli následovat i další šlechtici, aby potlačili sílící moc církve, Dal podnět k sebrání vojska a proti této šlechtě vytáhl vojensky. Vojsko papeže bylo mocnější. Langerocká šlechta prohrála a musela se podřídit. Ale o dalším vývoji inkvizice si povíme opět až za týden. A budu se zpočátku věnovat popisu toho, jak vlastně inkviziční soudy probíhaly.